Dopoledním hostem radiožurnálu je dnes první dáma českého dokumentu, režisérka, dokumentaristka Helena Třeštíková, která se teď z nepochopitelných důvodů trošku rdí a usmívá, když říkám, kým vším ona všechno je. Dobrý den. Dobrý den. Díky vám taky, nebo vlastně díky vám a vašemu týmu se režisér Miloš Forman dostane na vyhlasný festival filmový v Kán. Můžete za to právě vy. Vy se k dílu Miloše Formana hlásíte a tvrdíte, že právě Forman byl jedním z těch, kteří ovlivnili, že jste se nestala Grafičkou a výtvarnicí, ale že právě Miloš Forman vás přivedl k filmu. Jak dlouho jste věděla, že o něm budete točit? Uh, tak asi půl roku před jeho smrtí uh, začal ten projekt JEC, čili někdy v roce 2017 je to uh, koprodukce České televize a Arte. Uh, oni v Arte uvádějí takové meda medailony českých osobností známých v Evropě. Vybrali si Miloše Formana, vybrali si mě, já jsem měla velikou radost a uh, pan Forman o tom záměru věděl a říkal, že z něj má radost, protože my jsme se znali, znal nějaký moje filmy a tak jako se tvářil příznivě, ale vůbec neměl chuť jakkoliv uh, vystupovat, mluvit, být před kamerou, prostě se necítil dobře. To znamená, že ten dokument je čistě poskládaný z archivů. Miloš Forman před smrtí vůbec se neukázal na vaší kamere. Ne, ne, všechno jsou to archivy, je to takový zvláštní typ práce, ale pro mě to bylo ohromně zajímavé. Hmm. Miloš Forman zem loni v Dubnu. To znamená, že nějaký čas, jak už jste říkala, vlastně byl naživo a věděl o tom dokumentu, že vzniká, měl aspoň chuť vám dávat nějakou zpětnou vazbu, nebo to všechno nechal prostě na vás? Tak my jsme napsali takový dlouhý dopis, ve kterém jsme napsali, jak se to asi představujeme, z jakých materiálů chceme čerpat. On nám dokonce i poradil ještě jeden zdroj, švédský dokument, který pova o, něm, který považoval za dobrý, ten jsme pak scháněli. A tak jsme byli v takovém písemném kontaktu. A to víte, to byla rána, když 13. dubna jsme se 2018 dozvěděli, že zemřel a tak jsem si říkala, že snad by z toho filmu měla radost. Forman versus Forman, to je nový dokument, který se objeví na festivalu v Cannes. Kdy to bude, paní Třeštíková? V příští, nebo tuto, tuto sobotu. Tuto, tuto sobotu. sobotu. Kdy ho uvidíme v České republice? No tak já doufám, že někdy na začátku léta. Ještě to není jisté. Helena Třeštíková je hostem radiožurnálu. Povídat si budeme převážně o dokumentu Forman versus Forman. Jeden Forman Miloš Forman, druhý Forman Petr Forman. Proč tahle dvojce zrovna? No ono to není tak, že by to bylo Forman Miloš versus Forman Petr. Ona je to spíš, ten název je Forman Český forman, americký forman, vítězící forman, pochybující a takhle. V tak v tomto smyslu asi ten název byl konstruován. Petr Forman, syn Miloše Formana, má velmi podobný hlas svému tátovi. A my jsme potřebovali pár um, jaksi komentářů v ich formě které jsme neměli z dokumentů, před ten film je jinak z různých dokumentů o Maloše Formanovi, tak co nám tam chybělo do, do domluvit a dohodli jsme se s Petrem Formanem, což bylo vynikající, protože jednak opravdu má podobný hlas a jednak ty naše návrhy různě pozměňoval v tom smyslu. Takhle by to táta nikdy neřekl. A řekl by to takhle. Takže to byla taková velmi tvůrčí spolupráce. Petr je úžasný člověk a tak to bylo takový další no. doplnění teda toho Projektu. Váš projekt je se skládán z mnoha dokumentů z celého světa. Vůbec nemám představu, kolik takových dokumentů po světě o Milošovi Formanovi je a v kterých koutech světa je hledat. Vy jste to věděli? No, když jsme začínali, tak jsme věděli, že existuje skvělý film Věry Chytilové z roku 1983, který dělala pro belgickou televizi. V té době Miloš Forman tady v Čechách byl persona non grata, že jo? takže tady se o něm nic nedělalo. Pak jsme zjistili, že dělal Jaromil Jereš v roce 1985 pro. Německou televizi. No a pak jsme tak různě stahovali, samozřejmě rešerše jsme dělali a zjistili jsme mnoho a mnoho dalších, dalších, dalších dokumentů. A samozřejmě jsme používali i Formanovi filmy hrané. No, bylo to, ve střížení jsme měli asi 100 různých položek a v definitivní verzi je jich asi 65 ale položek to znamená jako různé délky hmm. a různého rozsahu, že hmm, jako jako Rozumím, šedes... různé... položek, z... ze kterých jste vystřihávali ty kousky, které, jsme které jste potom mohli dělat... ty kousky, které jsme potřebovali a bylo to teda opravdu dobrodružné, protože například můj kolega Střihač, protože to je třeba zdůraznit, že ten film jsme dělali společně a jsme tam jako spolu režiséři hmm. kolega Jakub Hejna ten měl hrozný problém, když jsme potřebovali stříhat do filmu Miloše Formana, protože jsme je potřebovali zhustit, zkrátit. Tak on říká, ježišmarja. To jde? No tak dovolili <laughs> jsme si to. <laughs> Dostali se vám do vašeho filmu třeba i nějaké soukromé záběry z soukromé videotéky rodiny formanů. No pár, celkem minimálně je tam takové home video, jak, jak uh, děti, mil, ta mladší dvojčata Miloše Formana ho uh, přesvědčují, aby se s nima podíval na nějaký film, Ježíš Maria, co to bylo, nějaké taková komerce a on jim říká, no já jsem to viděl, ale mně to přišlo, že to je takový furt se opakující, no podívejte se, vám se to asi líbit bude. A je taky roztomilý, jak kluci chtějí vidět nějakou takovouhle, takovou komerci. A potom to pěkně navazuje, že když před nějakou dobou Miloš Forman získal prvního Oscara za film Přilet nad kukačí hnízdo, tak tam přijeli jeho první dvojčata a on se jich zeptal, jestli ten film chtějí vidět a oni řekli, no radši čelisti. A ah, to muselo bolet. To, to je překvapivé. A bylo tam opravdu v těch dokumentech něco, vy, Miloše Formana, znáte, vlastně vnímáte ho od raného, raného věku, kdy jste na jeho filmy chodila, ovlivnilo vás. Bylo tam něco, co vás ale hodně překvapilo v těch dokumentech? Eh, no, tak my jsme opravdu získali některé opravdu unikátní věci. Tam je třeba takový úžasný rozhovor, který nám poskytli ti Švédové. Eh, kteří dělali o něm dokument, ten nám poslali, ten je úžasný a oni tak jako z kolegiality ještě poslali nějaký materiály, který měli, který nějak získali od svých reportérů a tam je rozhovor s Milošem Formanem v Kan v roce 68, kdy on v plavkách na no, pláši eh, mluví vlastně o pražském jaru, který v té době probíhal květen roku 68, tak jako velmi nadějně a potom prázd tanky, že jo. Ale ten rozhovor je strašně zajímavý, protože on tam jako uvažuje nad tématem jako svoboda, umělecké práce a jisté omezení a nakolik svoboda může být někdy až trošku nebezpečná, hmm. když nejsou hranice, no strašně zajímavý, tak to pro nás byl velký objev. No a tam tehdy měl být uveden v tom roce 68 uh, film Hoří má panenko a už, už se Milš von chystal na projekci a to tam všechno v tom filmu naše máme a v tom uh, Fran vypukla revoluce ve Francii, taková ta studentská a francouzští e, režiséři se rozhodli na podporu této revoluce ten festival zrušit. Takže to je taky taková kuriozní e, vsuvka, takže Miloš Formace vrací do Cannes. Díky, Heleně Třeštíkové. Helena Třeštíková se probírala archivy a díky tomu vznikl nový dokument o Miloši Formanovi. Ono to, když to takhle člověk poslouchá, tak ano, jistě nepochybně z toho je patrné, že s tím byla nějaká práce, protože jste skládali dohromady kousky různých dokumentů. Ale jak ono to vlastně probíhá? Vy se na to všechno podíváte, uděláte si poznámky, pak to z toho nějak sestavujete. To přece asi nemůže být práce pro jednoho člověka na rok. Uh, no, stále zdůrazňuje, je to, jsme na tom dva spolu režiséři, já a můj kolega Jakub Hejna, střihač. No a takže je to naše kolektivní práce a tak my jsme se tak jako postupně um, probírali filmy, o kterých jsme se dozvěděli, který jsme různě dostávali třeba na VHSkách v příšerné kvalitě a um, samozřejmě to, České, z českých zdrojů to bylo jednodušší, protože Národní filmový archiv, něco Česká televize, tak tam, tam to bylo jednodušší, ale um, ty zdroje ze světa, no, to bylo opravdové dobrodružství, protože uh, tak třeba krásný film, um, který dělal Jaromil Jireš, uh, tak tady jsme o Milši Formanovi v roce 85, film je fakt krásně udělaný, filmarsky krásně a my jsme měli jenom VHS, se strašně špatným zvukem. Hmm. Tak jsme, v německá televize jako producent, hledáme to. Uh, oni nám nakonec jako říkali, no nevíme, nevíme, rok 85. No pak vítězně to poslali. No a my jsme zjistili, že všechno, co tam Miloš Forman říká, je slumeno a přesto mluví takový sonorní německý hlas. <těk> jo? Au. Nepoužitelný. Takže jsme pak <těk> měli dobrý zvuk. No a pak jsme získali tady takovou jako slušnou vhs ze který jsme vzali zvuk. Čili měli jsme dobrý obraz, dobrý obraz od Němců a k tomu jsme přidali zvuk své HSky. Takže takovýhle, to je jenom jedno, jeden ze střípků prostě opravdu velkého dobrodružství. My všichni vnímáme Milše Formana jako velmi úspěšného muže, ale on ten úspěch nebyl zadarmo, protože vlastně už od dětství, kdy přišel o rodiče, tak to neměl jednoduché. Když přišel do Spojených států, tak jeho první film Taking Off byl vlastně propadák. Jak on prožíval ten svůj neúspěch po emigraci? No. To právě on strašně krásně o tom mluví a to je právě pro mě ohromný ta síla, která v něm byla a takový to jeho nedat se. On prožil dva roky v hotelu Chelsea, kde žil tak jako opravdu nuzně. No a ty záběry z hotelu Chelsea máme přeto v tom roce 83 natočila Věra Chytilová, která jako drsná režisérka ho donutila k tomu, že se svlíknul do pyžama, vlez do postele, tak jako to dělal v té době po hm, pro paráku Taking Off. Takže to tam vlastně máme krásně natočeno a použito. A on prostě se z toho dostal. A on to tam i vysvětluje. On dostal uh, od producentů začínajících Saula Zence a Michaela Douglasa knížku Přeletnat k kukačím hnízdem. A on přečet nadšený, to je přesně ono, co chci dělat. Jel za producentama a přesně jim vysvětlil, od prvního záběru, jak by ten film chtěl dělat. A potom to řekl i on, i Michael Douglas, což tam taky ve filmu máme, že to v té Americe vůbec nebylo v té době zvykem, aby někdo takhle přesně um, objasnil svoji vizi toho budoucího filmu. Všichni to dělali tak, no tak dejte smlouvu, až ji podepíšem, tak vám řeknu, jak to budu dělat. A Forman říká, no to bylo to moje evropské vychování, díky tomu jsem ten film získal a díky tomu ohromný úspěch první Oscar Prostě nedat se. Hmm. Ale to období pro něj muselo být poměrně složité, protože on pro, propadal do depresí, nebylo to vůbec nějak příznivé, ten výhled nebyl asi nějak pozitivní. Ne, ne tam uh, ono se to z dnešního pohledu už jako vlastně trošku smazává. přece to dopadlo dobře, ale ty, ty roky musely být hrozný, on tam prostě byl sám opravdu v depresi a uh, jeho kamarád uh, Ivan Paser chodil k psychiatrovi, protože Forman nechtěl a předstíral jeho příznaky Formanovi. A ten psychiatr mu jako říkal, co má dělat. A on potom šel za Formanem a říkal mu, co má dělat. A prostě rezime bylo, že se tělo brání tomu náporu cizí řeči a cizího prostředí a toho všeho. Hmm. Takže on byl úplně. Úplně v háji. Forman versus Forman. My se k němu ještě teď dostaneme, protože mě zajímá, zajímá to, jak se vůbec takový film dostane na festival Doca. On je vznikal ve francouzské koprodukci, je tam taky to jméno Forman tohle tomu asi taky pomohlo. No, já mám pocit, že tentokrát to je vysloveně práce České strany, protože produkce Negativ, která jako producentem toho filmu, tak. Má muže jménem Dan Vadocký, který se stará o festivaly, o zasílání filmů z produkce Negativ na různé festivaly. On byl už loni, když byl na festivalu v Cannes, tak ten film se. Do... Už jsme na něm pracovali, vědělo se o něm a on to tak předdomluvil, že by to možná tam se mohlo, až to bude hotovo, neboli v tomto roce promítnout a zároveň to byla taková spolupráce s Národním filmovým archivem, protože uh, oni mají restaurovanou verzi Lásky jedné plavovlásky a takže to bude ten, pro, ten pro, program bude takový, že tam večer od půl deváté v sobotu bude film uh, Forman versus Forman a poté od deseti hodin restaurované lásky jedné plavovlásky, takže to byla taková spolupráce teda negativu a národního filmového archivu, což je um, samozřejmě ne každému se to podaří toho to dosáhnout, protože Cannes je strašně prestižní festival a on je to ta sekce, ve které ten film náš poběží, se jmenuje Kan Klasik a je to jedna ze tří oficiálních sekcí Kan. Jedna je hlavní soutěž, druhá je Kan klasika, třetí je Jistý pohled, myslím, se to nějak jmenuje. A díky tomu třeba můžeme na plagátu mít logo festivalu Kan. To jsou, jako to je strašně složitý. A představte si, že to je po 25 letech co je český film v Kan v nějaké oficiální sekci. Tak jenom doufejme, že to Miloši Formanovi po smrti neskazí zase nějaká revoluce jako v roce 68. No. Víte, ono je to celé zvláštní, protože přiznám posluchačům, že když tady mluvíme s o nějakém filmu, vždycky ho dostaneme dopředu, abychom se na ně mohli podívat a vědět, o čem mluvíme. Já teď nevím, o čem mluvím, protože my jsme ten film nesměli dostat. To všechno kvůli Kahn? No jasně. Oni mají podmínku, že ten film musí poprvé, úplně poprvé vidět diváci jejich festivalu. Nesmí to nikdo vidět, takže my jsme, když se to dokončovalo, no tak jsme měli samozřejmě pracovní projekci, kde se vychytávaly různé chyby třeba ve zvuku nebo v titulcích a podobně, ale na tam nesměl přijít nikdo, kromě lidí, který ten film dělali, tak je to takový hrozně tajemný, no tak... Kan to je prostě kan, no. no. tak doufejme, že se brzy dočkáme i u nás. Přesné datum projekce v České republice dokumentu Forman versus Forman nevíme, možná i kvůli kan, ale snad se ho brzy dozvíme. <skrý> Helena Třeštíková, hostem dopoledního radiožurnálu. Vy jste se svými díly pronikla do světa, v loni vám věnovali velkou retrospektivu v Amsterdamu. Povězte mi, jak vnímá zahraniční divák vaše filmy? Oni jsou sice úspěšné, ale já, já si neumím představit, že by ten, kdo nezná vlastně kontext dění v České republice, to vnímal tak, jako my, byl z toho nadšen. Ale oni jsou z toho nadšení, ale to nadšení asi přijde nějak jinak. No, mě to samozřejmě tohle vždycky hrozně zajímalo a tak jsem, protože jsem se ocitla na různých festivalech v různých destinacích, tak se vždycky ptám těch diváků, vždyť tohle to je taková typicky česká story, e, jako jestli tomu rozumějí. A víte, že docela taková jako univerzální odpověď je, to je universal story. Mm -hmm. Takže to mě samozřejmě hrozně těší. Občas se vyskytnou nějaký, že na mou otázku, jestli něčemu nerozuměli, třeba v Ekvádoru mi řekli, že nerozumí fenoménu country, což je ve filmu Marcela, kde Marcela si občas narazí širák a jde někam a tak to nějak jim nebylo úplně jasný v Ekvádoru. No tak, tak jsem se snažila to nějak objasnit, ale jinak to v porozumění je vlastně hrozně sympatický a příjemný, mi to hrozně těší a ta ITFA v Amsterdamu, teda loni na podzim, to bylo pro mě docela takový vrchol, protože oni vybrali tyhle ty moje typicky české story. Tam byla retrospektiva těch filmů, tam bylo asi sedm. Já jsem tam byla skoro celou dobu. Eh, absolvovala jsem rozhovory s diváky a bylo to, to bylo úplně k slzám, eh, jak to bylo krásný a eh, to víte, v Forman v Kan, tak tam samozřejmě to člověk si uvědomuje, že to je dané jménem Miloše Formana. To je úplně evidentní, to je jasný. To, to že, že, ten film tam je... Můžeme si myslet, že třeba bylo víc filmů o Formanovi a náš je dobrý film, no ale prostě určitě tam platí to jméno. Zatímco v tom Amsterdamu, tak tam to byly ty české příběhy, v úplně obyčejných českých lidech žádná celebrita, hmm. a přesto na to lidi chodili a fakt to považuji asi za takový top hmm. uh, moment svého filmarského života. No, uh, Les kdo může, uh, a možná i vy, považovat za vrchol třeba i dokument zaslávou Slávou o Lídě Bárové, vlastně, kde byla uh, použita část rozhovoru, který jste s ní vedla vy sama. Povězte mi, já myslím, že se to asi nedá moc srovnávat Forman s Bárovou, ale kdybyste měla mezi těmito dokumenty vybrat něco, co vám dalo, řekněme pomyslně, víc duševně zabrat, co to bylo? No tak Filmská zakrása je o problematické bytosti. A to, že ten člověk je... Problematický a že s ním máte nějaký etické problémy, to je součástí práce. Čili v tomto směru to bylo hmm, takový, že že se trošku pohybujete na hraně. E, film o milši Formanovi je film o člověku, který je e, moje krevní skupina. E, Opravdu od uh, svých, já nevím, kdy jsem viděla jeho první film, byl nějakých 12, tak uh, jsem se pro něj nadchla. Čili řekla bych, že jsem v začátcích byla něco jako taková ne, uh, nekritická faninka až. A, mm, takže to je úplně jiná práce, protože a samozřejmě ještě k tomu je to ta stejná profese, čili tam jako sdílíte s ním moc, strašně moc z toho jeho usilování, když on dělal hrané filmy a dělám jenom dokumenty, tak přesto tam je taková zajímavá myšlenka, že on říkal, to tedy není ve filmu, to je v nějakém rozhovoru, říkal, že on má strašně rád dokumenty a jeho je jediný, co mu vadí, že v dokumentu není příběh. A já se právě snažím do dokumentu přivést, přinést příběh tím, že mm, sleduju ty lidi další dobu a on se tam nějaký příběh ten čas napíše. A to on mi taky jednou říkal, když jsme se viděli, že ho to právě zaujalo. Myslím, že se mu nějak jako hodně líbil film René, tak to mě hrozně potěšilo. To mi napsali takový moc hezký dopis, mám skovaný. Zdali budou manželské etídy i po 40 letech? Tak na to se tam za chvíli. Helena Třeštíková, mým hostem, nemůžu se nezeptat na manželské etídy. Vy jste vlastně vynálezkyní tohoto formátu. Doufám, že to neznehodnotím, když řeknu, že to je vlastně i začátek hry reality show. Nebudete se zlobit. Ne, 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 ne. ne. No, manželské etidy začaly v 80. letech, kdy jste sledovala mladé páry a vnikala jste do jejich životů. Skončilo to vlastně po 35 letech. Je to opravdu konec, nebo se k některým těm párům ještě budete vracet? No, my jsme se nedávno setkali všichni právě, naši protagonisté a producenti a my. A tak jsme se ptali a oni řekli, že jo, že by do toho šli ještě do čtvrtího pokračování. No, tak tak snad to vyjde, ale to víte, tam jako jedna věc je, že jako se takhle dohodneme a pak se musí žádat finance a u těchto časozběrných projektů to není tak jednoduchý. Přechcete peníze a slibujete peníze hned a výsledek až za pět, za šest let. No. Tak on ten výsledek je nejistý, protože se taky může stát, že někdo řekne a dost. Stalo se vám to někdy při Zatím se to nestalo naštěstí, teda tady klepu a... Z těch manželských etií po první etapě odpadl jeden muž a po druhé etapě odpadla jedna žena, ale naštěstí z rozdílných párů, takže počet šest zůstal zachován. Ale ta nejistota tam je, tak já pořád říkám takovou floskuli, že to je sázka na nejistotu, tohle sběrné natáčení. A v těch začátcích, když jsme do toho šli nevyzkoušená věc, tak um, všichni kolegové, myslím, mě považovali za úplného šílence no, když se snažím sám na sobě představit, že mám doma někoho s kamerou, tak si vždycky vybavím tu scénu ze slabnosti sněženek, kdy Jaromír Hanzlík s tou kamerou takhle přijde mezi myslivce a říká, tak a se přirozeně, nikdo se mi nedívejte do kamery a buďte přirození, což samozřejmě nejde. Jak, no, jak, to jde vám? No podobně, podobně jako to říkám já, ty začátky, kdy jsme začínali ještě se 16 mm kamerou, měli jsme málo materiálu, málo citlivý materiál, takže se svítilo, takže nás přišlo asi 10 a já říkám, dělejte, jako byste tu nebyli. Do toho osvětlovači tam rvou někam světla, ty spálej záclony a podobně, tak dovedete si představit, že to nebylo teda úplně jednoduchý teď chodíme ve třech technika je taková přijatelnější pro tento způsob natáčení a lidi se na nás zvykli, ale furt je to takový, je to, je to prostě natáčení, no. Vy jste za stánkyní hesla, tady aspoň jsem to četl v nějakém rozhovoru, že rodič by neměl mluvit do života dětí, jsou ty děti dospělé. Platí to i v případě, že potomkem toho rodiče je dcera dokumentaristka, která přebírá po mamince její formát a rozvíjí ho dál, protože vaše dcera Hanna se stala vlastně režisérkou, producentkou nové řady, nové generace Právě manželských etít. Jak, jak tohle to funguje? No, Hanka na to přišla sama. Hanka studovala produkci, pak produkovala různé filmy, kolegům i něco spolu jsme dělali. Pak přišla tady na tuhle tu možnost, že by to zkusila sama. Tak já jsem ji do toho nekecala. <laughs> A potom, když to točila, tak jsem na natáčení nechodila. Občas ona mi něco říkala, ale vlastně docela minimálně, až teprve když byl materiál ve střižně v nějakém takovým hrubým tvaru, tak jsem tam přišla jako takový dramaturg amatér. Ona jinak měla dramaturgy oficiální a já jsem tak jako na to koukala svým pohledem. Tak doufám, že jsem ten slib nekecat dětem do života i v tomto splnila, i když to tak může nevypadat, ale myslím, že jsem fakt moc nekecala. A váš syn je uznávaným fotografem, to máš vaše snacharatka, úspěšná spisovatelka, dcera, jak už víme, producentka, scenáristka, no ano, ona se také vydala vaší stopou do e, politiky, do komunální. E, ani tady jste ne ne neměla chutí k tomu něco říct, jakož to vlastně někdojší krátkodobá <sík> ministrně <Ministrý> kultury, ano. <sík> no a tak Hanka na to šla úplně jiným způsobem. Ona začala opravdu od spoda e, v před minulých předminulých komunálních volbách vlastně kandidovala za Združení Praha 7 sobě na Praze 7. A uh, opravdu odspoda to znamená taková agitace na ulicích s velmi nejistým výsledkem. Hmm. A oni potom získali asi 43%, to jsme nevěřili svým očím. No a čtyři roky na Praze 7, a pak se ta šparta rozhodla zkusit to v celý Praze a opět. Hmm. oni museli na nazbírat 100 000 podpisů šílený. A povedlo se. Vy máte takový krásný rodinný zvyk, a tím bych to dneska uzavřel. Vy na přelomu roku všichni se píšete takové plusy a minusy, co se za ten rok staly, pak o nich diskutujete a mluvíte. Já vím, jak věten. Už teď víte alespoň jeden plus a jeden minus letošního roku? No tak ten plus, určitě tam to kan bude, to je velký plus, minus, to teďka zrovna zatím nevím, ale kan, červený koberec, ježiš, musím si pořídit boty na podpatku, to je peklo. <laughs> Říká tak to je možná to mínus, boty na podpatku. Helena Třeštíková přiznává, že boty na podpatku není úplně to, co má ráda. My vám děkujeme za povídání. Ať se Miloši Formanovi v vašem dokumentu daří, těsíme se na něj. Děkuji za pozvání.